Italové jsou opravdu tolerantní. Jsme se při druhé písničce všimli, že tady nejsou světla. Nevá! Myslím, že to nevadí. Vedeme ještě jednu písničku. Je to písnička za Parákově, který samozřejmě není tak nádherný jako s druhým, ale v čem se mu podobá, ve všem. Je to písnička, která pojednává o městě Valašském Mezířící. Mr. Nobody, světla, a vy, naši drazí, mějte se dobře, užijete si.